Jsme ho nechali do něj na ty domy. Tady kvapil? Je tam kvapil? Prosím? Jestli tam kvapil, tak ať jde sem. Tady taká muše má. Jako Patrik. No, Patrik kvapil. Mám ho poslát dolů, nebo jak? Jo, dolů. A kdo je tam? Kontra? Ivo Mikulik. Jo, pojď. Nechci. A řekl pak, řekl pak. Jo, přijde. A co? Přijde. Jo, tak to dobře. Já to nemůžu. Ano? Ivo, tady Ivo. Mohl bys jít dolů? Proč ne? Tady ještě s kámošem, a tak pojď. S Divišem a tak. Cože? Já žít. Diviš.